Určitě už jste všichni slyšeli o tom, že jídlo v Německu je prý prostě lepší. Čokoláda je čokoládovější, ovoce ovocnější a maso masitější. Dobrý, asi to chápu, jsou prostě trošku dál, ale jak je to třeba s mekáčem? Mají Němci reálně lepší McDonald's? To dneska zjistíme. Tak jsme v Německu, samozřejmě v mekáči, v tom, co byl nejblíž českým hranicím. Vypadá úplně stejně jako český mekáč. Nečekaně. Jako i vevnitř to vypadá jako v Česku. Takže co vezme? Burger. No, já myslím, že by to mohlo být v pohodě. Nás čeká další český mekáč. Já miluji svoji práci. Celý den jenom budu jezdit autem a žádat mekáč. Práce s ním. Reálně ten český mekáč vypadá asi tak o 10 let novější než ten německý. Já nejdu sám. Co teď musíme vzít hlavně to stejný, jo? Big Mac, Double Cheeseburger, McRoyal, Single Big Tasty, 6 nuggetek, velká kola, vše. Běž, Tomáši, běž na to. Já ti s tím pomůžu. Děkuju. Vážím si toho. No, svýho nosiče, víte? Nosiče, řidiče. Žán, odnes to do auta, prosím. Pojďte, pane, pojďte, prosím. Děkuji. Žán, tohle si strčně tam k sobě. Uhni, Žán. Tak, a je klid. km za náma, tohle je německý mekáč, tohle český, budeme porovnávat. A abychom byli co nejpřesnější a nejupřímnější, tak uděláme blind test, vezmu i kluky, ať máme co nejvíc dát a sám jsem zvědavý, co z toho vyleze. Doufám teda, že to nebude úplně stejný, ale nemělo by. Co mi na to přišlo jako úplně nejvtipnější, tak jsou produktové fotky na oficiálních mekáčovských webech. Hele, takhle vypadá prostě Big Mac německý a podívej se na českém webu. To je extrémní rozdíl. 100% real. To je Instagram versus realita prostě. Realita, Instagram. Realita, Instagram. Jo, nebo, podívej, hamburger a tady hamburger. To je insane. Jako reálně je možný, že prostě v Německu mají nějaký zákon, že to jako nesmíš upravovat ve Photoshopu, což nevím, jestli v Česku dělaj, ale jako co si budem kecat, takhle ty burgery rozhodně vypadaj. Jo, nápad na tohle video jsme nevymysleli my, ale jeden z vás, protože byl komentář pod videem, když jsme jeli do toho Five Guys, takže díky a vaše nápady klidně pište do komentářů, hodí se to. Cheeseburger je číselně vlastně strašně podobný, německý stojí o 5 korun víc, jinak je to podobný, ale když se na to podíváš, řekni mě, tenhle je menší, vidíš a to? No. On možná jako tenhle je možná víc jako rozpláclý. Já nevím, jako tahle bulka je rozhodně víc nafouklá. Prostě vypadá menší, možná je zase jako vyšší. Nevím, na to dnes nějaký Němec sednul, no. Nevím, neochutnal. Já nemůžu mluvit seriózně, když mám tohle na ksichtě. Co říkáte na naší novou škrabošku? Já myslím, že na gamera. Hlavní mícháč, na scénu. Ještě máme taky pravidlo, na červeném talíři je vždycky německý burger. Já samozřejmě nevidím, který je červený, ale vezmu si třeba tenhle a jdem na to. Můžu ale sníst celý, ne? Ne. Snažím se pak jako soustředit. Tyhle, to jsem nečekal. Jako rozhodně líp chutná tenhle. Je to poč, ale poslouchej, já jsem si kousl do toho dám věci, že bych kousnul do papíru nebo do něčeho. Fakt to bylo bez chuti. Proto jsem ho otočil, abych jako měl 100% jistotu, ale ta chuť není ani náhodou tak výrazná jako tady. Fakt, co do toho ty Němci dávají? Co čumím? Tohle mi chutná výrazně víc. Ty vůbec jako nejsi v mým týmu. Kamo, tohleto, to chutnalo přesně jak řekl, jak kdybych kousl do papíru. Já si myslím, že možná záleží kam koušeš, ale jako hej. To mě baví. Jdeme dál. Jdem na nuggetky. Jsou v Německu o 10 korun dražší, jinak je to dost podobný. Čekal. Tyhle, to je těžký. Tady bych řekl, že mnohem víc cítím to, že to je reálně maso. A tohle je o dost víc bez chuti. Tyhle, je jako... Já bych v těch dalších burgerech u některých vyzkoušel jenom to maso. Ať víme, víš, myslím si, že v tom mase bude ten největší rozdíl. Protože fakt jako uvidíš sám, jsem zvědavý, co řekneš, nebo vlastně to bude teď dupy. Ale tady bych rozhodně poznal, že je to maso, že prostě... Tady cítím chuť kuřecího, tady je to taková hmota bez chuti, bych řekl. Já prostě jsem tým Německo. Já se stihuju, hoši. Tady ty jsou rozhodně lepší, tam fakt cítím víc to maso. Yes, je to ono? Ano. Yes, tyve, to pak je jako dost lepší. Ano, jako tady nepoznáš, že to je kuřecí, tady cítíš prostě kuřecí příchod. Jo. Tyve, ale jako... já mám rád, že se konečně aspoň něco jako ukáže. Na první dobro jsem si říkal, tady to jsou jakoby nuggetky, který znám a tady to mi nechodná tolik jako nuggetky. Jo, ale tam, mají ale i jinou konzistenci, ano. Ale je tam víc to kuřecí. Jdeme na McRoyal a Royal je známý tím, že má nejlepší maso ze všech burgerů. Tady by ten rozdíl měl
měl být teda fakt cítit. A vlastně, co jsme ještě koukali, tak mají oba jinou bulku. Nevím, jestli v tom Německu, jak jste říkal, že ta je z Big Macu. Prostě mají jinou bulku, i rozměrově jsou trošku jiný. Tak jsem s tím, uvidíme. No a pokud právě cítíte něco strašně dobrýho, přejeme vám dobrou chuť. Hláška, co nikdo neříká. Tady ten bych dal. Tyba, ale víš, proč tady je mnohem víc omáčky, mně přijde. Že fakt jsou asi jinak připravený, ale jako vyzkoušel bych tady i to maso, jenom. Ale jo, tady asi tenhle. Možná to, ona to dělá totiž i ta bulka, víš, že ona je tlustší, tak to bude mnohem suší, takže jako tak aspoň v něčem ty Češi to dělají jako dobře, to je, to se mi líbí. Asi tohle za mě. Yes? Je lepší. Yes? Jo? Ty vole, tak vole, já mám lepší, to je, ale jo, hele, fakt je to, tahle bulka bude mnohem suší, to i vidíš, prostě, fakt je taková jako vysušenější a podle mě fakt je tam víc omáčky, jako. Jo, určitě mi tohle to přišlo šťavnatější a takový, jako, když se to jedlo, tohle bylo hrozně suchý. Nedalo se moc soustředit na chuť toho masa, ale my máme ještě jedny ty burgery a dupy z nich teď vyoperovává maso, takže jdem na maso. Na to, že je ten německý byl jako 18 korun dražší nebo kolik, tak zatím nic moc. No. Jsem si nikdy neuvědomil, jak to samotný maso je fakt divný. To nikdy takhle nejed, jo. Tenhle. Tyme, tak máme lepší jako Royal, jo. To jako vyvrací naši teorii o tom, že má Německo lepší maso. Minimálně v tomhle případě fakt je to Česko. Tady to je lepší a je to český. Tyme, jo. Jo. Neprohodil jsem to. Ne, dobrý. To pak chutná víc jak jako jak maso, prostě, když jdeš někam. Je taky šťavnatější asi, jo. No, jako. A když na to podíváš, to prostě má úplně vypadá i zemničina. Tyhle soudruzy v Německu, kde udělali chybu. Máme tady Big Macy. A zase ty český mají úplně jinou bulku, ale tohle je 100% tím, že nedávno oni podle mě v Mekáči měnili receptury, protože dřív měl český Big Mac tuhle tu německou bulku. Takže to fakt asi změnili. By the way, české, jak vidíte v tabulce, má o 23 kalorií víc. Nevím, čím to je. Možná to bulkou. Mícháč. Máte prostě blok ubrousek. Nemáš na co. Tohle je ultra těžký. Řekl bych, že tenhle. Ale víš proč? Já jsem to věděl. Protože takhle chutná správný Big Mac. Já jsem poznal, že tohle bude ten český, protože chutná prostě jinak. Takhle nemá chutnat Big Mac. Jako je to ta nová receptura. I ta vomáčka chutná jinak. Já jsem tenhle ten plně ještě totiž neměl. Prostě 20 let, co chodím do Mekáče, jsem vždycky měl tenhle ten český, který se podává v Německu. A to je ta správná receptura totiž. Ta nová jako je v pohodě, je super. Možná bych vybral tenhle, ale jsem ovlivněný tím, že takhle znám já Big Mac. Bod pro Německo, no. Je Tomáš Pej nemá rád Big Mac? Já ho nemám rád, ale jako nepreferuji ho. Je to nejhorší? Já nevím, jak má chutnat pravý Big Mac. Kvílek se kyseloučký. S puberťákama tady pracuju prostě. Já se nemůžu pomoct, ale tohleto jak kdyby nemělo chuť vůbec, jako prostě to je, já nevím, tohle to je kyselý, dobrý ňam. Tohle je hrozně divný. Tak už víme, proč Tomášovi nechutná Big Mac. Takže české, jo? Myslíš, že český mekáci řekl Tomášovi Malíkovi nechutná Big Mac? Tak ho uděláme pro ně. Tak uděláme jinou recepturu. Jo, hele, ale jako fakt, tohle už je to šťavnatý, dobrý a mělo to výrazný chutě. A tohle mi přišlo hrozně takový, jako, je to přechutilo jak číst? To by asi nemělo, ne? Máme tady Big Tasty Bacon a tady i v těch tabulkách i jako vizuálně ty rozdíly jsou fakt jako markantní. On v Česku se dřív dělal taky takhle velký a pak to rozdělili na single a double Big Tasty, ale stejně se na tohle ten už jako nedostaneš. Jo, teď už máš prostě jenom tuhle tu velikost a jenom různý masa, buď to jedno nebo jedno. Ah, jasně, takže je objektivně menší, je tam víc zeleniny a tam je teda mnohem větší. Tak se budu soustředit na chuť a uvidíme. Ne, a to je pohled znechucení. Cože? Jo, vy mě za to zhejtíte, ale já nemám rád Big Tastyho. A věď, tenhle mi chutná mnohem líp, že tohle plave v omáčce. Když se podívej, jak to z toho teče. Ty jíš jom tu omáčku, ty jako, ty máš v puse tu omáčku, co kapka ty omáčky, má 300 kalorií, ty vole. A plave to v tom, za mě jako tenhle, alebo 5000%. Omáčka je to nejlepší na to. Ano, ale když v tom plave, tady ta omáčka je taky, ale je tam úplně tak jako decentně. Ale já jsem možná kous z blbý strany, tady to taky teče teda, ale jako... Takže teďka bod pro Německo. Jo, ale možná, já nevím, čeká, já to zkusím ještě z druhé strany. Ne, určitě. Já myslím totiž, že je tam stejný jako poměr omáčky, ale v tomhle se to rozloží a v tomhle to tam je jako miliarda toho. A ty nechápeš, ve skutečnosti lidi, co milují tady ty burgery, tak my čekáme na to, až Mekáč začne dělat jenom ten drink té omáčky, to místo shakeu, já to prostě... Místo shakeu, ano. To je třeba 2000 kalorií takovej shake.
tomu je brutálně moc omáčku. Já nevím proč, ale přijde mi, že tady má výraznější tu omáčku. I když tady je víc, tak tam je hrozně moc toho zelí. Ale jenom to chutná víc. Myslíš, že v tomhle je víc zelí? Ne. On je tam prostě stejný to... počet zelí, ale jako tady je menší ta... a je ale jako... Ale tady to zelí je lepší. Tady to je fakt divný, tady to je takový ten bílej kus na zelí, který nechceš jíst. A my máme i zelenější prostě to zelí. Tady je fakt tady to bílý zelí tvrdý. Přebylo chutí dobrý omáčky. Ale... Je špatně. Není to dobrý. Salát. Co říkáte zelí? Tyme je to zelený. Ale? Nech nás bej! Tomáš je milovník barbecue omáčky a tvrdí mě, že to pozná. Já si myslím, že budou stejný. Tak kamo, už jenom podle vůně? Aha, tak ne. Tohle je česká, tohle je německá. Ne, ne. Je to takový rozdíl. Tohle je hrozně nasládlý a tady v tom cítíš přesně ten Worcester nebo no, počkej, ale ty jsi neřekl, co je lepší teda. To mě vůbec ale nešlo. Obě jsou dobrý. No a máme tady samozřejmě závěrečný hodnocení. Česko vyhrává, ten McRoyal to teda opravdu potahal. Ty rozdíly v cenách a ve váhách jste viděli a já vlastně nevím no. Jediný u těch nuggetek to bylo 100% pro Německo. Jinak vlastně asi můžeme být všichni rádi, že jako český mekáč nesklamal a ve finále to vyhrál, takže nemusíme jezdit jako 200 kiláků do Německa. Starý dobrý český mekáč. Dejte nám vědět, jestli podobných videí chcete víc. My si jenom dáme tak 3 hodinky na pás, aby jsme to všechno spálili a mějte se krásně. Ciao, ciao!